filmové společnosti Střepatá čepička a Magic Box uvádějí. Uplynulo 7 dnů, než byl dokončen tento svět. Za 6 dnů byla stvořena světlá strana, veselé sídlo lidí ovládané všemocným zámkem. 7. dne byla stvořena tmavá strana, temný, hustý hvozd. Mezi těmito 2 světy teče řeka a přes řeku vede jen 1 jediný most, přes který už se dlouho žádný člověk neodvážil přejít. Jak to vypadá na světlé straně světa, není žádné tajemství. Ale co nás očekává na tmavé straně, o tom vypráví jen legenda. 7 trpaslíků. Byla jednou jedna rozkošná holčina. Všichni jí říkali Červená Karkulka. I stalo se, že jednou přišla k řece, která oddělovala světlý svět od říše stínů. A tu spatřila květinu, která kvetla mnohem krásněji než všechny květiny na lidské straně zakázaného mostu. A protože nemohla odolat pokušení, hodila všechna varování za hlavu a hebitě přeběhla přes most na temnou stranu světa. A vůně modré květiny ji tak omámila, že docela zapomněla na čas. Vždycky, když to začne být zajímavý, tak musím domů. To už je večeře. Zrovna jsem chtěl tu bytost pozvat na večeři. Co to vlastně bylo? A co je k večeři? Viděli ji! Germináčku, byla na našem území. Na naší straně mostu. Uprostřed lesa. A on se na ní koukal a civil. To už se nesmí nikdy opakovat. Musíme mu dát lekci. Víte, jaký je trest? Křeslo? Křeslo, ne!
veličenstvo vypadá jako mladé ráno. Ach, co to říkám mladší? Jste krásná jako svítání, téměř mi to vyrazilo dech. Vaše pravidelné rysy plynou jako adagio o čubrta, jako rapsodie v blond. Ach tak, ach. Uvidíte sama, madam. Pod mojí dočista přírodní zeleninovou maskou regeneruje vaše ctěná pleťová tkáň prakticky přes noc. Tedy teoreticky by měla. Tak co? Je to pořád dokola, viď? Taky jsem měl takovou. Pleť jako zemní gumy, pod očima dva airbagy a účesek přihrádka na klobouky v Golfu Diesel. Ó, veličenstvo. Slovo krása by mělo být vaším jménem. Výsosti. To vím i bez tebe, šplisy. Co ty o tom víš? Určitě. No, tyhle věci jsem dostala. Dost, kluci. Tu víc? Bobíku, existuje ještě jeden svět. Hned tam za mostem. A jsou tam i další bytosti, co nemají pindíka? Dá si ještě někdo kopřivovou polévku? Se šťovíkovými knedlíčky a čerstvým podbělem. Ne. Bobíku, je jich tam mnohem víc. Říká se jim ženy. A jsou moc nebezpečný. Když někdy nějakou potkáš, tak musíš rychle utíkat. Jo. Jasný? Jo. Tak rychle, jak můžeš. Jo. Aha. Ale tahle vypadala mile. Chtěl jsem si s ní jen hrát. Bobíku, to není hra. Ženy nebejvaj milí. Když jo, tak si tě chtějí omotat. Chilhon má pravdu. Vzpomínáš, co s tebou provedla tvoje máma? Ne, a co? Vaši byli bankovní lupiči. Bankovní lupiči? Nás nedostanete! Kruci, už nás dostali! Ztrácíme výšku! Rychle vyhoď zátěž! Co? To byla psina. To nebyla psina, Bobík. Jo. Ženy jsou bezcitný a studený. A věčně mají mizernou náladu, krávy jedny blbí. A ty jejich ksichty a vždycky musí mít pravdu. Počkej, mračoune, nemůžeš to ze vše obecňovat. To teda můžu, štízko. Ženský jsou tvrdohlaví a basta fidli. Hele, já si například tak nějak myslím, že každý člověk má někde i svou dobrou tvář. Jo. Dokonce jo? I ženy. Jo, tu zadní. Na každý pád ti zlomí srdce. A... Žil jsem velmi šťastně a spokojeně. Než přišla ona noc. Která změnila můj život. Ale o tom teď nechci mluvit. Chlapi, děláte si ze mě srandu? Ne. Vysmíváte se mi? Mému neštěstí? Ale co se tenkrát stalo? Oné noc. Nemám páru, nikdy o tom nemluví. Prostě je naší povinností most k vnějšímu světu strhnout. Jo. Nevíme, kdo se tady může objevit příště. Ahoj. Ralfi. Můžu? Koukněte, špičatá čepička. Tu jsem si šil sám. Můžu se k vám přidat? Ralfi, už je nás 7. Tak já... Jo, padej. Ale počkejte, kluci. Mně se zdá milej. Tobě se líbí Godzilla. To jo. Hoši za mnou k mostu. Hej kluci, jdou. Hej, trpaslíci, už jdou. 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 Hej kluci, jdou. Hej, trpaslíci, už jdou.
už to máme za sebou. Šašku, chci vtip. Veličenstvo, co je tohle? Netuším. Černovláska, která se pokouší udržet nějakou myšlenku. Co vidíte, když se podíváte černovlásce do očí? Vnitřní stěnu lebky. Co řekne jedna černovláska druhé, když se podívá do zrcadla? A hele, to někud znám. A druhá černovláska jí vezme zrcadlo, podívá se do něj a řekne, no a vy ne, to jsem já. Jo? Zrcadlo, řekni mi, kdo je nejkrásnější v celé zemi? Ano, srdečně zdravím. Nevím, jestli to už víte, ale nejkrásnější jste tady vy, paní královna. I když tedy je tady ještě jedna, a to je Sněhurka. Oh, říkáš Sněhurka? Ano, ta je, no, nechci říct přímo krásnější. To ne, ale vlastně jo. Sněhurka! Ano, ale to přece musíte uznat i vy, paní královno. Rozhodně není ze špatné rodiny. Řeknu vám, kdybych nemusel trčet v tomhle podělaném zrcadle, tak bych... Špli si! Ta černovlasá coura žije! Co jsem vám poručila té oné noci? Ale veličenstvo, toho dítěte jsem se osobně zbavil. Odnesl jsem ho do nejlepšího siročince v celém městě. Doufala jsem, že tuto věc mi zařídíte trochu jinak. Všechno si musím udělat sama. Rychle najděte ji! A my si promluvíme. Hej kluci, hej kluci, hej kluci jdou, hej trpaslíci už jdou, jdou, jdou. Hej kluci, hej kluci, hej kluci jdou, hej trpaslíci už jdou, jdou, jdou. Kluci, hej, kluci, hej, kluci, jdou, hej, trpaslíci už jdou, jdou, jdou. Snad je Gáby pro svého pohádkového prince dost hezká. Ding dong, o, už je tady. Buď zdrav, můj princi, dneska máš obzvláště překrásný účes, můžeš políbit svou nevěstu. Ještě jednou. O, Ben, ty jsi ale dneska divoch. Výborně jsi tady. Srdečně zdravím. Nevím, jestli to víš, ale vyskytl se malý problém. Víš? Aha, už vidím. Ne, ty máš ten malý problém. Víš? Existuje jistá dáma, nechci říkat žádná jména, královna, a ta... Ta je na tebe, nechci říct, zrovna rozmrzela, ale určitě nakrknutá. Ne, fakt? A co mám dělat? No, to, co se v takových případech dělá. Už rozumím, mám zmizet. Kluci, hej, kluci, hej, kluci jdou, hej, trpaslíci už jdou, jdou, jdou. Takže ten most musí zmizet. Je to jediný přístup. Očekávám konstruktivní návrhy.
Dobře, já bych řekl, že... To přece není problém, to se zvládne raz dva, vezmu raz dva svůj nitroglycerinový koktejl a špuch, most není. Jako tenkrát vzpomínáte na náš velký rybolov? Ne. No jo, jasně, na poměru složek musím ještě trochu zapracovat. Podle mě to byla psina. Mračoune, nemlad malýho Bobíka, jo? To mám v roli já. Jen pár hraček. Co? Pár hraček jen. Já vím. Šašek ven. A teď, ať přijde Hajnej. Hajnej jsem. Ne Černej, Hajnej. Pozdrav pámu. Hajnej, kde je tvůj ohas? Kdo? Tvůj ohas, ty poďobanče. Pojď k noze, Brute! Přivedeš mi tu couru, Hajnej. Sněhurku. Mrtvou. Já. Ne. Radši živou. Aha. Mrtvou, ne? O ne, zrzovou si. Existuje i něco horšího, než je smrt. Tak jo, novej návrh. Teď přijde plán B. Já jsem si taky něco připravil. No, co nám teda zase předvede? Zvědavej. Co to tady tak smrdí? Cítíš to? Vypadá to legračně. Co je to? Můj katapult. Oh. Bože, to je nuďo. Každičkej vetřelec, který by snad chtěl přejít přes most, dostane kobylincema. Nuďo. Mám vám ukázat, jak takový katapult funguje? To je fakt nuďo. Nesměje se. Zřejmě ho to vážně nudí. Bobíku, běž si hrát do lesa. Ale nechoď daleko, za chvíli je oběd. To by měl jít hodně daleko. Tohle to je šňůra, která spouští spoušť. Zkráceně spouštěcí šňůra. Stačí zatáhnout za tuhle tu podkovu. No jo. Co to vyvádí? Jako vždycky. To je divný, včera to fungovalo. Bože, já se na to nemůžu dívat, dej to sem, prosím tě. Doufám, že to nejsou. Dneska ráno jsem načepoval čerství. Vypadám jak prase. Jo, to je fakt. A k tomu jsi zaprasený. Nejdřív všechno ušpiním a teď, abych to všechno zase pral. To není spravedlivý. Já! Podej mídlo, prosím.
No, jednou mi budou děkovat. Díky! Já to věděl. Polipte mi šos. Stát! Zpátky! Ani o krok dál! Ouha. Jsem jeden z těch slavných trpaslíků. Trpaslík? Myslel jsem, že ti jsou menší. No jo, jo. No jasně. To je ono, menší. Já jsem věděl, že dělám něco špatně. To je idiot. Přestaň, fuj! Zbláznilo se přiskopit to mí! Jsme tu přece na lovu! Lovíme tu holku! Kdo jsi? Kdo jsi ty? Já se zeptal první, kdo jsi. Já jsem trpaslík. Už zas? No, jsi o něco menší než ten předchozí. Neviděl jsi tady prchat jedno děvče? Děvče? Má pleť bílou jako sníh? Jo. Rty rudé jako krev? Jo. A vlasy černé jako eben? Jo! Tak tu jsem neviděl. Aha. No, dobrá. Ale rozhodně měj oči otevřené. Sněhurka. Co je to za jméno? My už ji dostanem. Brutus chytí všechno, viď? Tuhle chytil dokonce vsteklinu, viď, Brute? Vsteklinu? A co umí ještě? No, umí taky aportovat. Amputovat? Jistě. Ovšem, že umí aportovat. Tak, teď pěkně ukaž panu trpaslíkovi, jak umíš aportovat. Ano, pozor. Už aportuje. Hezky aportoval náš Bruteček, moc hezky. Přiaportoval 12 teráka. Hned si ho dám do své sbírky trofejí. To bych ti přál vidět. Střídal jsem hodně a vždycky jsem něco trefil. Mám báječný trofeje. To jsi udělal výborně, za to si zasloužíš odměnu. Až řeknu teď, tak si něco přej, a až řeknu dost, tak je konec. Teď dost. Smůla. A teď si přeju něco já, psí píseň. Poslouchej, ano. Pohladíme ho pěkně, pejsek šťastně zaštěkne. Ne, to ne. Podrbem ho na uších, slastné bytí budí smích. Už musím jít. Ho do nosánu, pejsek kňučí v tu ránu. Takhle pes nemůže. Za ocásek zatahán, zařve jako pavián. To už stačí. Kopneme ho do zadku, úpí běží pospátku. A když je křiklun unaven, tak krčíček mu. Počkej, to není všechno. Končí to tím, že mu stáhneme kůži. Hmm.
Kdo z vás nechal otevřeno? Bobíku, jsi tam? Kdo mi snědl podbělovou polívčičku? A kdo? A kdo posadil tuhle rozkošnou panenku na moji židličku? A kdo? Který kreten si hodil kabát přes můj sesli? A kdo? Kdo mi ukradl medvědí kůži? A kdo leží v mojí postýlce? Bobíku? Žena! Klid, hoši, hlavně klid. Zvládneme to. No dobře, ale co chceš dělat? Přemýšlejte. Čistě logicky. Spikla se proti nám nějaká vyšší moc? To je možný. Existuje vůbec nějaká? Hoši, má někdo z vás tušení, kdo to je? Já to vím. Co to máš? Hledá se sněhurka. Kluci, to je jméno. Sněhurka. Ahoj. Já jsem Sněhurka. Kdo jste vy? No, jsme 7 trpaslíků. Vážně? Mm-hmm. Trpaslíky jsem si představovala o dost menší. Jo, to si myslí kdekdo. Jo, to je jen předsudek. Mm-hmm. Počkat. Co je? Podívej, co tu mám. Oh, ty jsi mi přinesl Gábin domeček, mm-hmm. To je milé. Ale teď už musím. Ne, už musím. No tak, ale vyplašil jste ji. To on stojí. Ne, musím ji zadržet. Za ní. Jo. A to jako hned? Stoj. Musím jít. Nemusíš. Udělám ti puding ze skleněných nudlí. A můžeš klidně spát v mý postýlce. Ale já musím. Nesuď podle prvního dojmu. My odsud nikoho nevyhádíme, fakt. Ne, musím si nutně. Pojď se mnou. Díky, ale to bohužel nejde. Jsi statečné děvče, ale kam chceš jít tak sama, co? Musím si nutně odskočit. Kluci, doufám, že nechcete být pro smích. Ne, to jsme byli prosili. Není tady papír, můžete mi sem nějaký přinést? A máme problém. Teď nám pomůže jen... Jo. Dobrý den, kdo jste? Bílý Helge. Nejmoudřejší z moudrých. Jsme 7 trpaslíků a máme problém. Jo, tak ten prsten hoďte do ohně. Ale my nemáme prsten, my máme sněhurku. Jo, tak hoďte do ohně sněhurku. Ale přece nemůžeme hodit sněhurku do ohně. Jo, ale to pak máte problém. Jo. Velký dík, bílý Helge. Má, to nestojí za řeč, to nic. Ahoj. Byl bez nafoukanej. Idiot.
Pitomec. Pablb. Vůl. Zbláznil ses, stůj, Brute! Bu, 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 hraje na bábu. Bábi, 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 hraje na bábi. Bu, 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 hraje na bábu. Bábi, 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 hraje na bábi. Co je? Co to zase? Mám novou čepičku. A nejsem tak velký. Jasně, jasně, už je vás 7, co? Dobře. Bu, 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 hrajem na bábu. Bábi, bábi, bábi. Co to děláte? Hrajeme na slepý báby. Já myslel, že hrajem trpasličí halmu. To neznám. Je to desková hra. Máš prkno a mlátíš s ním ostatní do hlavy. A když někdo padne? Tak musí říct šach. Šach. Znáš trpaslíku, nezlob se? Taky desková hra. Máš prkno a mlátíš ostatní do hlavy. Znáš dvojitou hlavu? To je taky desková hra. Můžu hádat, každý má prkno a mlátí s ním ostatní do hlavy. Nesmysl. Dvojitá hlava je mnohem složitější hra. Každý hráč dostane dvě prkna a mlátí s nima ostatní po hlava. Šach. Sněhurko? Chci s tebou mluvit. Je tu problém. O, ty hry se jistě rychle naučím, tak těžká ta pravidla nejsou. Ne, o to teď nejde. Poslyš, být trpaslíkem to je vážná věc. Všichni jsme trpaslíci z přesvědčení. Pro nás je to životní styl, náš světový názor. A k tomu patří i to, že jsme se rozhodli žít úplně bez žen. Každého z nás nějaká žena v minulosti potupila a zranila. Každý má smutný příběh. Například já. Ztratil jsem svou milovanou ženu a od té doby ztratil můj život cenu. Ale o tom teď nechci mluvit. Vždyť nemusíš. Jsem někdo úplně jiný. Hele, vůbec nic mi do toho není. Ještě nikdy jsem o tom nemluvil. Tak mi to neříkej. Ztratil jsem úplně všechno. Ale pak se otevřely dveře a do tmy proniklo světlo. Dal jsem si do novin tenhle inzerát. Hledal jsem stejně postižené. Jsi sám, zklamali tě ženy i život. Něco lepšího než smrt najdeš vždycky. Otvírám projekt 7 trpaslíků. A na ten inzerát se přihlásilo těch 7? Nejen 7, mnohem víc. 8? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mnozí se z toho zklamání nikdy nevzpamatovali. Jo. V každém muži není trpaslík. A v každém trpaslíkovi není pohádkový princ. Myslím, že mého chy podceňuješ. Co kokolo, myslíš vážně? Nedívej se na něho, chodí peše kokolo, nedívej se na něho. Dobrá, ale ten problém zůstává. Nemůžeš s námi bydlet v jednom domě. Tenhle problém se dá vyřešit. Shock.
Takže ty jsi ji nepřivedl, jak ti tvoje královna poručila. No tohle! Přeskočilo ti snad nebo co? To je skandál! Tohle je přímo vzpoura! Tak co je teda s tou černovlasou čourou? Tak mluv! Jo, je mrtvá. Ach. Ano, to on, úplně ji roztrhal. Takže z ní vůbec nic nezbylo? Ne, ne, nic. Roztrhal ji na takhle malý krvavý nudličky. Za to ode mě dostane speciální extra burt. To je čerstvý podběl na kopřivových listech s trnkovou zálivkou. To máte za odměnu. Za co? Horké klobásky. Jo! Jo! Všichni přijímáte problémy se ženami, ano? Ne, ale já žádný problémy nemám. S ženami? Ale ano, slyšela jsem, že vám všem ženy moc ublížily. Poslouchám. Rychlíku? Čilhoune? Štístko? Mračoune? Ano, Bobíku, co nám chceš říct? Já nic. Doktorka Billerbecková. Prosím? Připomněla jsi mi moji němčinářku, ta kráva se jmenovala doktorka Billerbecková. Ale měla i svoje dobrý stránky. Ta vánoční divadelní hra k ním rozhodně nepatřila. Tyhle role nám ušila přímo na tělo. Tři veselá prasátka a velký, zlý, ošklivý vlk. Jsem tři veselá prasátka a přísahám na naše stavení, že si žijem šťastně a spokojně, jak mopslíce v době kamení. Já jsem velký, zlý vlk a teď s velikánským fičením, rámusem, řinčením a hlavně foukáním vám to vaše stavení úplně zničím. Běda, máme strach. Dost! Kluci, nemáte špetku talentu! Ven! A pak nás vyhodila kráva. Třeba by to dopadlo líp, kdybyste si vyměnili ty role. Já velký zlý vlk. A já tři veselá prasátka. Takže se mnou to bylo zas takhle. Seznámil jsem se s jednou ženou. Byla to fakticky super sexy ženská. Tak jsem si řekl, že na to vlítnu. A pěkně z čerstva. Ale mělo to jeden malinký háček. Bydlela nahoře ve vysoký věži. Ale nemyslete si, já nejsem dnešní. Měla totiž dva dlouhatánský copy. A tak jsem jeden popad a šplhám si pěkně nahoru. Nazdár. Ani nevíš, jak moc jsem byl zamilovaný. To tě jistě moc ranilo. Taková vejška tu nebyla. Jistě by ti pomohlo, kdybys byl býval trochu rychlejší. Rychlejší? Rychlejší! Rychlejší, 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 už to chápu. Vezmu to zkrátka, prostě šup, šup. Jako dítě jsem jednou našel na pláži kouzelnou lampu. La, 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 la. To je lampa. Lampa, překrásná lampa. Božínku, co pak to tady máme? To je ale opravdu nádherná kouzelná lampa. Jo, to je a je to moje lampa. Ne, to byla tvoje životní šance. Ta kouzelná lampa by byla vyřešila všechny tvoje problémy. K čemu by mi byla kouzelná lampa? Můj problém je, že nemůžu uhodit ženskou. Prostě to nedokážu. Prohrál jsi, takže musíš říct šach. Dělej, řekni to. To není fér, já přece... Hele, rád bych... Už toho mám... Prohrál, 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 prohrál! Zavři zobák, sucha! Šach? Praštil jsem ženskou? Kluci, já jsem praštil ženskou! To je úžasný! Ano, srdečně zdravím. Tuším, o co jde. Nejkrásnější jste vy, paní královno. I když teda... Když se na to podívám globálně, tak... Co? Já jsem nejkrásnější v celé zemi!
Ano, ovšem, v celé zemi to je možná přece jen maličko přehnané. Tedy, kdybychom vynechali celé území trpaslíků, tak ano. Ale za sedmero horami u sedmi trpaslíků, tam je pořád ještě jistá sněhurka a tu můžeme ignorovat. Nebo taky ne. Proč neumějí černovlásky napsat číslo 77? Co? Protože nevědí, kterou sedmičkou začít. Ať přijde Hajnej! Řekla Hajnej! Tady je náš milý věrný Hajný, který nám odstranil tu ucouranou černovlásku z cesty. Který nám odstranil tu černovlásku z cesty. Jeho Brutus ji roztrhal na takhle malý kousičky. Na takhle malý kousičky. Na nudličky. Bylo to tak, Hajnej, ne? Ovšem. Za co mě máš, krucinál? Za co jí máš, krucinál? Nevykládej pohádky, a když už tak lepší? Když už tak lepší. Stráže. Ne. Ne, páže. Stráže. Stráže. Tak, od zítřka to vezmu do svých vlastních rukou. Co máte v plánu, Jansmo? Dočkejte času. Však ono vám už brzy svitne ve věži. Tak, princi, tvoje princezna je unavená a chce jít spát. Dobrou noc. Ale no tak. No nebudeme se o tom hádat. Já chci spát nahoře. Říkám, že ne. Ne, já jsem nestarší, jsem já. Ano, ještě jednou. A ještě jednou. A teď už musíte jít vážně spát. Sněhurka má zítra 18. narozeniny. Myslíš, že už taky najde svého pohádkového prince? O, toho najdeš snadno. Je mnohem blíž, než si myslíš. Mluví příjemným hlasem a spí nahoře. Já něco vím, ale řeknu to jen, když mě necháte spát nahoře. Nejdřív musíme vědět, jestli to, co víš, za to stojí, víš? Takže, když mě necháte spát nahoře, tak vám řeknu, že Sněhurka má zítra 18. narozeniny. Dobře, ty mizernej vyděrači, informace je to dobrá, tak ven s ní. Dobře, takže Sněhurka má zítra 18. narozeniny. To je senzace, oslavu. Jo. Děláme super ohňostroj. Ale bez mě. Co? Řekněte Sněhurce, ať vám uvaří sama. Přece nemůže vařit na svojí oslavě, když to má být překvapení. Ne. Mně je to fuk. Ale klobásky jsem schválně strčil do truhly na jedy. Ale kuchtíku, právě tvoje vynikající kuchyně připravila naše jazyčky na hrubší požitky, jako jsou například klobásky a další dobroty. Chceš říct, že vám moje jídlo taky chutnalo? Ne, ale jinýho troubu, který by vařil, nenajdem. Jo. Moment. Moment. Není zítra taky náhodou výročí? Ne, neříkej to. Co? No, oné noci. Zvláštní. Její 18. narozeniny jo. A jeho 18. výročí. Jo. Náhoda je blbec. To jo. Jo. Svět je malej. Děláme velkou oslavu, maškarní. Nevezmu si nic jinýho než dvě černý rukavice a dvě černý boty. A půjdu za... Za co půjdeš? Za pikovou pětku. Ah, za pikovou pětku. Oslava výročí mého neštěstí. Mm-hmm.
Jak krásný se dřív čas ten zdál, kdy o štěstí by každý jen stál. Proč osud zkouší mě tak moc, že skončilo vše v onu noc? Mě dál vábí noc kouzelná, kdy láska prý dvou srdcí je znát. Stesk mou samotu násobí, snad můžu štěstí ještě mít, když na dosah je zas noc kouzelná. Veličenstvo vypadá opět přímo kouzelně, nemohu vás poznat a ten vkusný kostým. Hloupost, vypadám stejně praštěně jako vy a mám naspěch, jedeme spolu do lesa. Do lesa? Jo, a nasaďte si tenhle klobouk. Klobouk? A také tyhle vousy. Vousy? A nezapomeňte na tu velkou plastovou dozu. Plastovou dozu? Plastovou dozu? Co vidíte, když se podíváte královně hluboce do očí, ha? Vnitřní stěnu lebky. Dobrý, co? Nejlepší por, jaký jsem vyslyšel. Mám vás víc ještě jeden? Tenhle tedy je ještě lepší. Co vznikne, když si dá královna do uši tlumiče? Oh. Zašpuntovaná dutina. A víte, jak tu mamu ráno nejlíp rozesmějete? Když jí večer předtím řeknete vtip. Počkat, na vtipy jsem tady já. Vážně? Víš, jak zní druhá osoba minulého času slovesa skončit? Ne. Skončil jsi! No jo, aspoň si ještě zakouřím. No ne, je to jasný. Všechno si tu musím dělat sama. Šplisy! Kde je ta plastová doza? Plastová doza. Dobré ráno. Očisti si boty. Kde jsou všichni? To nesmím říct. A proč nejsi tam co ostatní? To nechci říct. No jo, taky dobře. Stejně jsem chtěla mluvit jenom s tebou. Nemohl bys mi prozradit pár svých receptů? Co? Děláš si ze mě legraci? Ne, co ti napadá? Jsou prostě skvělí. Určitě je máš od svý matky. Ne. Moje matka měla jiné recepty. Pamatuju si, s jakou láskou jsem jí celé hodiny připravoval přesličkové pyré se sušenými slunečnicovými semínky. A ona mě odbyla. Tenhle blaf si sežer sám. Aha. Tak to prostě bylo. Moje jídlo nikomu nechutnalo. Oh. Tvůj kulinářský koncept není vůbec špatný, ale možná, že mu občas něco malinkého chybí. Třeba něco takového. A co z toho bude? Momentík. Ty to vlastně představuje. Proč jsou ty zatracený baby vždycky nedochvilný? Neříkej to zprostý slovo. Zatracený? Ne, nedochvilný. Kluci, ví vůbec o téhle oslavě? Jasně, že ne. Má to být přece překvapení. Aha, jasně, rozum přece.
Oslavíme to u ní. Jo. Pojďte, kluci. Jdou, kluci, jdou. Pane císaři, musím tu být ještě dlouho. A k čemu je dobrý to kymácení? Hodně štěstí, zdraví, hodně štěstí, zdraví, hodně štěstí, hodně štěstí, hodně štěstí, zdraví. Hodně štěstí, zdraví, hodně štěstí, zdraví, hodně štěstí, hodně štěstí, hodně štěstí, zdraví. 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 Jo, překvapení. Její ručník. Ještě mokré. To je podezřelé. To není možné. Musíme jí najít. Musíme jí najít. Kde jsi se hodl? Už to mám, už to mám. Zmizet. Není tady. No jo, ale kde je? A se ptám tebe. Proč mě? Ty jsi ji nenáviděl, protože vařila líp než ty. O ne, a kdo jí bacil prknem do hlavy, co? No já ne. Tak, žádný šach neřeknu. Ale to mě vydatí nepotká nějaký strašný osud. Zřejmě už měla pokrk tvýho pomlouvání. Říkám, že měla pokrk tvýho pomlouvání, sakra! Tak je pokrk! Říkám, že už měla pokrk! No jasně! No samozřejmě, že jo! Jsem blázen! Chováš se jako blázen, prosím tě! Tak dost, kluci! Máme tady nový problém. Tohle prozrazuje, že byla unesena. Víte, co to znamená? Ne. Krize vrcholí. Osvobodíme ji. Jo. I kdyby nás to mělo stát život. Jo. Nepřítel je velice nebezpečný. Znám ho dobře. I vy se s ním brzy seznámíte. Budeme bojovat. Vždyť nevíme, jak se to dělá. Bude kurz. Ano. Pozor! Jaké je základní pravidlo bojovníka? Železná kázeň. A proč? Protože to říká velitel. Teď na můj povel. Pravo v bok! Vlevo v bok! Veliteli, já jsem to tušil. Pov! Jak se to dělá? Pozor, už teď neplatí, teď budeme pochodovat! Nechce někdo něco zakousnout? No, teď ne! Raz, dva, tři, čtyři! Dervídas, přívodzas, dervídas! Co je to za kvílení, vy plačky? Jste chlapi nebo babi? Tak pořádnou píseň pro pravý chlapi! Dva, tři, čtyři, kdo přetočil hodiny? Já to nebyl, je to jenom. Voda je jen na mytí. Tram, tarara, ti, ti, ti. Kolik je hvězd na nebi? My je nepočítali. Zvládnem něco velkýho? Šilhou noma malýho. Už to mám dost, rozpad, konec, ale poprv, já se z vás mlásím, zmyste pryč, zmyste. Ještě někoho vidím, zmyste. Šplisi, proč netancujete? Nechcete slavit s námi? Dřív bych ji chtěl sesadit. Sesadit? Mě? Zblásil jste se? Vás ne, ji. Položit tu truhlu. Co s ní teď uděláme? Nemáte snad fantazii? Je to jasný případ pro naše kosmetické oddělení.
sedat. Za mnou, muži! Šplísli! Bez svojí starý koruny ven nevylezu! Prosím, podívejte se na novou. Ne! Aspoň jednou. No dobrá. Vypadá nějak lacině. Také nebyla nějak drahá. Tak to je v pořádku. Mně se chce. Chce se mu. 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 Později. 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 Už je pozdě. Dovnitř. Hele, máš oheň? Že dál musíme jít pěšky. Tady se naše cesty dělí. A neptejte se mě, proč. Proč? Teď vám to prozradím. Nebyl jsem vždycky trpaslík. Cože? Stal jsem se trpaslíkem oné noci. Oné noci došlo v mém pozemském bytí k osudovému zvratu. Oné noci, která měla být nejšťastnější nocí mého života. Neboť oné noci jsme očekávali naše první dítě. Moje milovaná žena a já. Uběhlo mnoho hodin. Pak se konečně otevřely ony dveře. A já se dozvěděl tu strašlivou pravdu. Moje žena, můžu? Je snad. A moje dítě? To je snad také? Co to bylo? Jsem já. Už nechci být králem. Tuto čepičku jsem uštrikoval pro své dítě. Král odchází. Král abdikuje. A kdo teď bude? Snad ne to dítě? Jaké dítě? Zbavte se ho a rychle, šplisy. Král je ten, kdo nosí korunu. Ať je královna. Takže ty jsi... Takže ty vlastně nejsi? A Sněhurka je tvoje. A už se s námi nevrátíš zpátky do... Necháš mi svou truhlu? Dost už těch citových výlevů. Zaútočíte na zámek. Jo. A já se mezi tím pokusím proniknout k dceři. Ty máš dceru? No. Ale jak se do toho zámku dostanem? To není žádný problém. Pro takový případy u sebe nosím beranidlo. Chlapi, nikdy se nevzdáme. Jo. Zaútočíme na zámek. Jo. I když nás budou drtit. Jo. I když nás zabijou. Jo. Můžou nás mučit. Můžou nám klidně vytrhat nechty. Co? Na nebo zuby. Můžou si nás klidně naondulovat. Správně, my vytrváme. Kupředu, muži! Počkat. Co zas máš? Vůbec nic. To je zajímavý. Tak muži, kupředu!
Třeba bychom se na to měli ještě vyspat. Je to dobré, jo, jo, jasně. No, určitě. A s prázdným žaludkem si špatně bojuje. Ticho, četá! Ještě... Bude útok! Kupředu, muži! Kdo to klepe? Co chcete? Chceme dovnitř. Víš, jako velitel, tu mám naprosto jasný rozkaz. A ten zní, dovnitř nikdo nesmí. Vidíte, já vám to hned říkal. Násilí není řešení. Hej, sralbotky! Kdo vlastně jste? My jsme 7 trpaslíků. 7 trpaslíků? Mm-hmm. Vidím vás jen 6. Jak to? To není možné. Aha, už chápu, vy se ucházíte o práci. Co? Dnes konkurs na dvorního šaška. Ano. Za pilot. Trpaslíky jsem si představoval přece jen trochu menší. Jo, to si myslí kdekdo. To je takovej předsudek. A ten jeden zatracený, podělaný rasismus. To já znám. Jo. 7 trpaslíků a jejich jen 6. Už to chápu, je tu 7 trpaslíků a jejich jen 6. Achmede, slyšel jsi to? To je super parte, fakt. Dobrý nápad, fakt. Kluci. Jste vážně třída. Měli by o vás natočit seriál. Les rád je to má, věru jsou chlapíci, trpaslíci, každý je zná a ctí. Zlí a dobří jdou dál, usměvaví snící trpaslíci, malí snad jsou však nejlepší. Otevřete bránu! Já prostě neumím říkat vtipy. A k tomu takovýhle lékařský. Kdo si takový kraviny vymýšlí? Jo, vypadáte na to. Oh, ten chlap je vážně nemocný. Kdo všechno dneska nechce, vejde dvorní blázen. Příště nám sem pošlou i děti. Ach, ten znám. Takže přijde žena k doktorovi. A říká, když zatlačím tady, tak mě to bolí. Když tady, tak mě to bolí taky. A když tady, tak taky. A doktor povídá, máte zlomený ukazováček? Krucinál, fagot. Kdo vybral tenhle pitomej vtip? On bohužel zapomněl to hlavní. Ta žena byla černovláska. Dokonalý, černovláska. Ten vtip je samozřejmě ode mě. O, pane bože, šplisy, vy jste rozhodej bavič. Dovolte mi otázku. Máte pěkný kornouty, smím si na ně sáhnout? Tak dobře, ale jen krátce. Ale Sněhurka má mnohem hezčí. Ven! Yes! Byl jsi tak dobrý? Máš šanci? Ne. Další! Jo, tak jdu na to. K doktorovi. To je legrace. No jo, snad jo. No, taková blbost. Aha! Tak jo, žena doktor, au, nebo tady, jo,
Tyšeji! Je to tichý, můžu si dát? Černobláska se zlomeným prstem přijde k lékaři a povídá mu. Ale to už je poenta, auto bolí, člověče. Já jsem si ještě nic nezlomil. A víte proč? Protože jsem opatrnej. Jo, víte, že naprosto nejvíc úrazů se stane v domácnosti? Stará coura se přibelhá k felčerovi. Už zase mluvíš tak negativně. Přijde žena k lékaři. Vždyť tu dámu vůbec nestačí. No a co? Stačí, že znám ženský. Tedy, přijde žena k lékaři a... S doktorama jsem skončil, jsou to zločinci. A lékař se jí ptá, co jí chybí. Peníze, při odchodu z ordinace. A ona povídá... S pacientem na pojišťovnu jedno jak s dobytkem. A pak se říká sociální síť. Týhle společnosti chybí spravedlnost a... A lidskost. A bratrství. Ano, bez bratrství půjde za chvíli všechno do prdele. Moje řeč. Dobrý den. Přijde vtip. Byla jednou jedna žena a ta žena přišla k doktorovi. Co chcete? Přišel jsem vrátit této zemi svobodu. Co? Zkrátka. Chopím se moci, svrhnu falešnou královnu a osvobodím Sněhurku. Ten je taky dobrý. Achmede, ten se mi líbí ze všech nejlíp. Osvobodí Sněhurku. Dětku, ty si teda troufáš? To jsou věci. A pak tahle žena řekla tomu doktorovi, ke kterému přišla. Pane doktore, když si tady zatlačím, tak mě to bolí tady. Ničeho se neboj, mé dítě. Přišel jsem tě doprovodit na tvé nejtěžší cestě. A tohle je znamení. Znamení toho, že život existuje i po trvalé ondulaci. Otče! Důstojný otče! Pane doktore, ale když zatlačím tady... Tak... Kluci, co je na tom tak těžkýho? Je to úplně jednoduchý vtip. Přijde Černovláska k lékaři a říká, pane doktore, když si zatlačím tady, tak to bolí. Když tady, tak to taky bolí. A lékař povídá, to je jasný případ, máte zlomený ukazováček. Úžasný. Šplisy, vy jste prostě jednička. Mám geniální nápad. Ach jo, že jsem radši nedržel zobák. Takhle nemůžu vládnout! Pojď ven! Pokračuj! Tak, dobrá snídaně, ne? Když už jsme u vajec, včera jsem dostal doma vejce moc na měko. A tak jsem si zavolal starou na koberec. Aha. Povídám jí, pojď sem ty cuchto, ještě jednou a omlátím ti to vejce o hlavu. Rozmydlím ti ho po křichtě, že budeš vypadat jako blatou. Hele, tohle si vážně řek svojí ženě? No, doslova ne. Něco v tom smyslu. Řekl jsem jí, miláčku, to vejce bylo super, ale zkus ho zítra vařit o minutku díl. Ale řekl jsem jí to přímo do očí. Ty jsi drsňák. Normálka. A kruci, ohař. Toho znám, Brute. Ten nikomu neublíží, má mě rád, Brute.
vykonán následující rozsudek. Za úmyslnou, záměrnou a dokonalou krásu, ve spojení s pokusem o nezákonné opuštění království, bude na zde přítomné Sněhurce vykonán nejvyšší trest. Křeslo! A to znamená doživotní naondulování! Šefe, co to je? Co? To řezání! Cože? Požehnání? Ano. Nyní se nám dostane duchovního požehnání. Opravdu je to požehnání, že mám poslední slovo. Protože já se mohu! To by bylo boha! No jo? To je zase on! Přijde žena k lékaři? Kde jsem to přestal? Že tady máš poslední slovo, protože ty jsi... Jo, tak. Že mám poslední slovo, protože já jsem... Brumla! Moje koruna! Ano, korunu mám já. Já jsem váš starý král a teď jsem i váš nový král. Tak tomu chce zákon. Slib mi, že už ode mě nikdy neodejdeš. Slibuju. Dělejte sakra něco! Ano, milosti. Stráže, tak chopte se jí! Ha, moji muži. Jedno slovo. Zkus říct jedno pitomý slovo. Děkuji vám, chlapci. A musím vám říct, že jsem na vás hrdý. Na všechny. A teď vás čeká královská odměna. Sejměte si čepice. Nyní upustím toto pírko a ten z vás, komu přistane na hlavě, dostane moji milou dceru za ženu. Prosím? Vždycky jsi spřála princes pohádky, mé dítě. A nyní ho dostaneš. Nuže, ať tedy rozhodne osud. Ano, já vím, že v každém z těch chlapíků vězí pohádkový princ. A každý z nich se osvědčil ve chvíli nouze. A všichni už dávno dokázali, že jsou připraveni na tu největší ze všech zkoušek. Na manželství. Ale já už jsem svého pohádkového prince dávno našla. Prosím? Je to muž, který má báječný smysl pro humor a překrásný účes a z lásky ke mně dokonce přestal kouřit. V hodině mé nouze se plně osvědčil. Celé hodiny mě úžasně bavil. Tak co, tati? Na tu perlu můžeš být hrdej. Má perfektní vkus, pokud jde o muže. A skvělej smysl pro humor. Hele, znáš tenhle? Víš, jak se zabaví blondýna na celý hodiny? Vezme se papír a na obě strany se napíše, prosím, obraťte. To je hold osud, hoši.
kluci, hej, kluci, hej, kluci, jdou, hej, trpaslíci. Jdou, jdou, jdou. Ženský jsou cuchty, brutální a studený. Klidně tě využijou a odkopnou. Tohle už se nám nikdy nestane. Ne! Se ženskými jsme skončili. Jo! Promiňte. Zabloudila jsem. Jdu k babičce, nesu jí koláče a trochu vína. A teď, když jsem viděla váš dům, mohla bych si u vás chvilku odpočinout? Jo, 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 jo. Mně se o to vězdálo. A kdo vlastně jste? My jsme 7 trpaslíků. Zvláštní. Trpaslíky jsem si vždycky představovala o moc menší. Ale... Jo, to si myslíš kde kdo. To je starý předsud. Tak půjdu nic, jen pohoď. A tak náš příběh přece jen vesele skončil. Za oné noci. V českém znění Josef Carda, Valérie Zavadská, Vladimír Čech, Tereza Bibarová, Miroslav Táborský, René Přibyl, Tomáš Juříčka, Svatopluk Šuler, Aleš Procházka, Jan Maxián, David Švehlík, Zdeněk Hruška, Tomáš Racek, Libor Terš, Jitka Moučková, Hana Talpová a další. Zpěv Tereza Bebarová a Jiří Březík. Překlad Ivan Hanuš, zvuk Tomáš Zíha, texty a hudební režie Jiří Březík, vedoucí výroby Jaroslav Richter, produkce Stanislav Šolek, dialogy a režie českého znění Jan Pecha. Pro Magic Box české znění vyrobilo AV Studio Praha 2005. Páni, to je nudio. Ne, já se na to nemůžu koukat. Já to věděl. Klid, chlapi, klid. Teď přijde píseň a raz a dva a tři. I'm longing for your loving arms from now into eternity. It seems like only yesterday when everything went wrong. I'm feeling every other day. Slušný song, co? To koukáte. I'm looking for the love of my life. Olipte mi šos. I know for sure the time will be right.
Nechcete něco zakousnout? Jestli mě kam! Jsme 7 trpaslíků. Zvláštní. 7 trpaslíků? Trpaslíky jsem si vždycky představovala mnohem menší. Trpaslíky jsem si vždycky představovala menší. Trpaslíky jsem si představovala mnohem menší. To je ono, menší. Trpaslík? Vždycky jsem myslel, že je malý. No, to si myslí kdekdo. To je starý předsudek. Být trpaslíkem, to je vážná věc. Fakt? Všichni jsme trpaslíci z přesvědčení. Zajímavý. Ne, co chceš? Vůbec nic. To je vtip. Na vtipy jsem tady já. Dlouho to nebudeš. Se vám dá směšný? Mně se to zdálo směšný. Jo! I'm looking for the love of my life. I know for sure the time will be right. Raz, dva, já vám ukážu! No jo, je to jasný.